Dobrý den, přátelé. Vítejte u dalšího dílu Minuta z Porsche Česká republika. Dovolené jsou v plném proudu, ale u nás jedeme stále naplno. Důkazem toho jsou výsledky za červenec. Přestože celkový trh osobních a lehkých užitkových vozů překvapivě poklesl o 11%, nám se v uplynulém měsíci podařilo zvýšit registrace o 6%. Celkem tak bylo od začátku roku v České republice registrováno 24 494 nových vozů značek Volkswagen, Audi, Seat a Volkswagen užitkové vozy. Děkujeme vám! Letní vedra nespomalila ani příchod našich novinek. Novinářům jsme představili nové Audi Q2. Toto originální a stylové SUV se ukázalo v nejlepším světle a všichni se už těšíme, až jej budeme moci představit také vám, našim zákazníkům. Bude to na podzim a věříme, že nová Q2 bude stejně úspěšná jako její větší sourozenci. Volkswagen zahájil předprodej nového modelu e-up. Nový e-up je plnohodnotný městský vůz s nulovými emisemi díky pohonu výhradně na elektřinu. Dojezd činí až 160 km a pořídit si jej můžete od 639 900 korun. Za své peníze dostanete nejen ekologický vůz s minimálními provozními náklady, ale také bohaté poprodejní služby, například možnost zapůjčit si vůz s konvenčním pohonem na 10 dní ročně. Doslova velkou věc chystá Volkswagen užitkové vozy. Nový Crafter. Větší bratr transportérů přijde s bezkonkurenčně širokou paletou variant. Jen namátkou 4 výkony, pohon předních, zadních nebo všech kol 4Motion, 3 délky karosérie, 3 různé výšky střechy. Crafter bude opravdu silný parťák. Hodně rychle jezdil Petr Fulín, který závodí se Seatem Leon Caprice v Evropském poháru cestovních vozů. Ve Francii si vyjel skvělé první a druhé místo a díky bodovému zisku se vrátil do čela průběžného pořadí ETCC. První víkend v říjnu bude díky tomu v Imole bojovat o mistrovský titul. Přeji vám krásný zbytek léta a těším se na brzkou shledanou.